Ahoj všichni, já jsem Karol a pomáhám vám orientovat se ve skincare světě. A v dnešním videu tak se podíváme na to, jak se zbavit černých teček. Na černé tečky neboli viditelné pory, tak se mě ptáte opravdu hodně často, ať už tady v komentářích, anebo na Instagramu, takže jsem si říkala, že bych mohla zase na to natočit video, shrnout vám, co dělat, co nedělat a třeba jaké produkty si můžete pořídit. Já teda pro černé tečky tak budu používat výraz pory, protože tak se tomu jako říká trošku odborněji, ale v podstatě je to jedno a to samé, takže ať už někdo říká pory nebo černé tečky, vždycky se tím teda myslí úplně to stejné, jako třeba černé tečky na nose. A na rovinu vám tady řeknu, že pory nemění svoji velikost. Nemůžou se prostě stáhnout, roztáhnout, nemůžou se otevřít, uzavřít, třeba pomocí horké a studené vody. Takhle to vůbec nefunguje. Můžou vypadat viditelnější, výraznější, a to kvůli tomu, že jsou zanešené nečistotami, mazem a podobně, a proto je potřeba je vyčistit. Tak, už jsme si teda řekli, že pory prostě se nemůžou otevírat a uzavírat, ale je možné, že vlastně každý z nás je má trošičku jinak velké, a to je teda vlivem třeba genetiky, poškození od UV záření, které na to má velký vliv, potom taky typ pleti, třeba masná pleť, tak má většinou větší pory. A jak pory teda minimalizovat? Naprosto zásadní tak je odličování, správné odličování. Rozhodně bych doporučila metodu Double Cleanse pomocí olejového odličovače a potom nějakého čistícího gelu nebo pěny. Olejový odličovač na první čištění tak bych vám doporučila hlavně proto, že on vlastně hezky se dostane i do těch pórů daleko lépe než třeba odličovače na bázi vody, a vlastně aby vyhnal ty nečistoty ven. Dál potom pleť rozhodně hydratujte, protože zase lidé, které trápí pory, akné a podobně, mají tendenci pleť naopak vysušovat, ale pleť si to pak vlastně kompenzuje a ve tváři ještě více mazu, a vlastně i když vy budete mít tu pleť vysušenou, tak i vlastně více budou pory viditelné. Další bod vás určitě nepřekvapí, a to používejte SPF. UV záření totiž ničí elastin a kolagen v pleti, a tak dochází zase i k větší viditelnosti pórů. Zařaďte pravidelnou exfoliaci pomocí kyselin, ať už ve formě masky, séra, tonika, je to jenom na vás, každopádně ty kyseliny tady opravdu jsou velkým pomocníkem, a naopak bych vám doporučila vyhnout se mechanickým skrabům. Pokud se chcete o kyselinách dozvědět víc, tak se podívejte na moje video, kde rozebírám úplně všechno, co byste měli vědět. Další bod je, zařaďte kyselinu salicylovou. Tahle kyselina bude opravdu velkým pomocníkem a snad jako pořádně jediné aktivum, které opravdu jde hodně do pórů a vytahuje z nich ty nečistoty. Taky můžete chodit na kosmetiku, ale nemusíte, je to čistě jenom na vás samozřejmě, aspoň jednou za čas, tak je to fajn, že vlastně pleť se do hloubky vyčistí a vyčistí se také pory. A nakonec, vytrvejte v pravidelné péči. Cesta za vyčištěním a minimalizováním pórů tak je opravdu docela dlouhá, takže vážně vydržte a prostě používejte pravidelně správné produkty, třeba s kyselinou salicylovou, a věřte mi, že po čase začnete vidět rozdíly. Stává se, že mi často píšete, že třeba týden používáte nějaký produkt a nevidíte rozdíl, tak už chcete zkusit něco jiného, ale se skincare je opravdu potřeba tomu dát čas a chvíli vydržet, takže prostě pevný nervy a opravdu stojí to za to. Mě osobně tak třeba pory začaly mizet v podstatě až po půl roce čištění, kdy vlastně se nedělo nic, a pak najednou jsem si začala všímat, že vlastně tady takhle nahoře na nose tak mi začaly mizet postupně, teďka už víc a víc vidím teda rozdíly i třeba tady takhle, a opravdu jako teďka už to jde daleko rychlejc, ale fakt třeba půl roku jsem neviděla vůbec žádný rozdíl. Takže je prostě potřeba vytrvat, protože někomu může stačit použít čistící gel s kyselinou salicylovou párkrát a už jako žádný pory, černý tečky nemá. A někomu to může trvat fakt jako třeba rok, i pár let, záleží na zanešení, genetice a tak dál. Tak tady to byly věci, které byste měli dělat, pokud chcete minimalizovat vzhled pórů. A teďka se podíváme zase naopak, co nedělat a na co si dát pozor. Nikdy nechoďte spát s make-upem. Tady to bych úplně vykřičela do celého světa, protože prostě chodit spát s make-upem je úplně to nejhorší, co pleti můžete udělat. Já si myslím, že to není potřeba asi nějak víc rozebírat, prostě pokud chodíte spát s make-upem, tak opravdu to hrozně zhoršuje váš stav pleti, viditelnost pórů, akné, záněty v pleti a tak dále, takže opravdu myslím si, že to za to nestojí.
Další důležitý bod, co se týče teda prostě černých teček, nevymačkávejte to. A teďka to myslím úplně jako smrtelně vážně, protože přiznám se vám, že jako já dřív, tak jsem přesně seděla u zrcátka a teďka třeba po sprše, kdy se pory otevřely, tak jsem prostě si jako vymačkávala, teďka ono z toho něco lezlo, že jo, tak jsem si říkala, jo super, tak si to vyčistím celý, no. Ne, to prostě není nikdy dobrý nápad, protože samozřejmě, že jsem pak měla úplně červený nos, třeba se mi tam udělaly jako stroupky, prostě ne, nebylo to hezký a nebylo to dobrý. A hlavně vy si tím vůbec nepomůžete, protože reálně pokud si ten nos jako budete mačkat, tak vy si vymáčknete akorát tu horní část toho póru, ale prostě ty nečistoty tak jsou daleko hloubš, takže vlastně to, co vy vymáčknete, tak máte za chvilku zpátky, takže opravdu nestojí to za to a akorát si tím můžete vážně ublížit. Pokud vám tady tu extrakci dělá kosmetička, tak je to samozřejmě něco jiného, protože ona ví přesně, jak na to, případně má na to nástroje a tak dál, takže u kosmetičky nebo dermatologa to je v pořádku, ale prostě vy si to doma radši nedělejte, protože opravdu skončíte jako já, budete mít akorát stroupky na nose a bude to hrozný. Dál taky neutrácejte nebo nekupujte si takový ty slupovací masky, to byl hrozný boom, já nevím, asi 2 roky zpátky, takový ty černý prostě masky, že jak se pak sloupli. A no reálně jste mohli na nich jako pak vidět nějaký zůstatek toho vlastně, co se odstranilo, ale zase byl to v podstatě jenom vršek toho póru, taková jako čepička, prostě vrchní nějaký mas a nečistoty a hlavně jste tam taky mohli vidět úplně takový maličkatý chloupečky, který máme teda po celém obličeji, ale vlastně normálně jako úplně vidět nejsou, ale pak třeba na té masce tak vidět teda byly. A prostě ta maska jako reálně nic to vážně nedělá jako z dlouhodobého hlediska, ani z toho krátkodobého, ono jako fakt vám to vytáhne pár těch vršků, ale máte to za chviličku zpátky, takže prostě reálně to nic nedělá, akorát to docela bolí a musíte to strhávat hlavně hrozně opatrně, protože si tím můžete prostě jako pomalu poškodit kožní bariéru nebo jako fakt prostě ublížit, takže jako podle mě tady ty masky za to úplně nestojí a kupte si radši nějaký čistící gel s kyselnou salicylovou nebo nějakou masku s kyselnou salicylovou a bude to daleko lepší. Další, na co si dejte pozor, tak to je čištění pleti. Nečistěte pleť tak, aby vrzala. V angličtině se tomu říká squeaky clean, kdy opravdu jako je to vyčištěný prostě až tak, že bude vrzat a zase dochází k přesušování pleti, pleť si to má tendenci kompenzovat a tak dál. Dál nepoužívejte komedogenní ingredience, tedy ingredience, které ucpávají pory. Například některé silikony. Ale jsou určitě i dobré silikony, jako je třeba Dimethicon, který naopak je ve skincare produktech prospěšný, ale jsou samozřejmě i takové, které naopak ty pory ucpávají. A třeba pokud při líčení tak používáte takové ty silikonové báze pod make-up, tak zrovna ty většinou pory hodně ucpávají. Dál sem patří ještě kokosový olej, kakaové máslo, včelí vosk a ještě určitě spousta dalších ingrediencí. Další důležitý bod, nedělejte žádné DIY pokusy. V souvislosti s pory tak se často používá třeba citronová šťáva nebo jedlá soda, ale bože, vždycky, když to na mě někde vyskočí, tak úplně si vždycky říkám, že máme prostě tolik jako skvělých produktů, proč by si někdo matlal citron na nos? Hlavně citronová šťáva, tak ta opravdu reálně může poškodit vaši kožní bariéru, takže si myslím, že to za to určitě nestojí a prostě je spoustu skvělých skincare produktů, který vám ty pory vyčistí, aniž byste museli riskovat jako vaše zdraví pomalu. A ne, citronovou šťávu si na obličej nedávejte, ani když ji zředíte vodou, ani když si ji přimícháte do medu, do masky, prostě ne, vyhněte se DIY pokusům, pokud to jde, protože prostě si jim vyhněte. Taky samozřejmě záleží na vaší životosprávě, takže ideálně nekonzumujte moc cukru, alkoholu a nekuřte. To byly teda věci, co byste neměli dělat, pokud chcete zmenšit viditelnost pórů. A teďka se podíváme na to, jaké ingredience vám s tím pomůžou.
V první řadě určitě zařaďte kyselinu salicylovou, která opravdu krásně čistí pory a prostě pokud chcete ty pory minimalizovat, tak bude váš největší kamarád. Dál potom kyseliny, jako je mléčná, glykolová a mandlová. Další skvělé aktivum, pokud chcete minimalizovat pory, tak je retinol. A opravdu třeba, když já jsem použila od The Ordinary Hidden Active Retinoid v emulzi, tak vlastně jsem viděla najednou úplně takový velký rozdíl a mám v pocit, že v podstatě i nastartoval to mizení černých teček z mého nosu. A nakonec nesmí chybět niacinamid, to už vás asi nepřekvapí. Ten je zkrátka skvělý, pokud bojujete s akné a třeba i černými tečkami. A teď se teda podíváme na nějaké tipy na produkty. Všechny produkty, které tady ve videu zmíním, tak najdete olinkované v popisku videa, takže pokud mě budete chtít podpořit, tak můžete využít můj odkaz. Většina jich bude s kyselinou salicylovou, protože to je aktivum číslo jedna, pokud chcete minimalizovat pory, takže jdeme na to. První bych vám doporučila od značky Cosrx jejich Salicylic Acid Cleanser. Ten obsahuje kyselinu salicylovou, glycerin, který pomáhá hydratovat a tea tree extract, který pomáhá pleť sklidňovat. Další je od značky By Wish Trend jejich Acid Duo Cleanser. Tohle je jemný čistící gel, který obsahuje kyselinu salicylovou, taky třeba ještě exfoliační kyseliny PHAs, antioxidanty panthenol a sklidňující složky. Další je zase od značky Cosrx, jejich BHA Blackhead Power Liquid. Tahle exfoliační esence tak obsahuje kyselinu salicylovou, niacinamid, sklidňující panthenol a hydratující kyselinu hyaluronovou. Další produkt je od značky Paula's Choice, jejich BHA Gel Exfoliant. Na tady ten produkt jsou snad jenom dobré recenze, a to opravdu i třeba od známých skincare influencerů, kteří by si eventuálně mohli dovolit i daleko dražší produkty, tak opravdu jako spoustu lidí uvádí, že tady to je nejlepší exfoliační skincare produkt, jaký kdy vyzkoušeli. Ale lidé často uvádí, že po použití, tak to je opravdu, jak kdyby jim někdo vyzmizíkoval pory, takže se vám přiznám, že ho mám taky na svém wishlistu a určitě si ho plánuju pořídit. To byly teda produkty primárně s kyselinou salicylovou a teďka se podíváme na kyselinu glykolovou. Ta patří do skupiny AHAs a působí tedy především na povrchu pleti, ale zrovna kyselina glykolová tak je specifická tím, že už jde i trošku pod povrch a pomáhá čistit právě pory. Skvělé tonikum s kyselinou glykolovou tak má třeba značka The Ordinary. Tady to je opravdu silnější tonikum, takže není úplně asi vhodné pro začátečníky. Každopádně obsahuje kyselinu glykolovou, potom taky extrakt z aloe, ženšenu a glycerin. Další je Pixi Glow Tonic, které obsahuje taky kyselinu glykolovou, aloe, ženšen a glycerin. A ještě vám doporučím jeden krém s niacinamidem, je to od značky Revolution Skincare, jejich Niacinamide Mattify. Ten obsahuje teda niacinamid a glycerin, takže opravdu pro někoho, kdo třeba řeší černé tečky pory, případně i akné, tak můžete se na něj podívat. Tady to už je k pórům teda všechno, já doufám, že jsem vám aspoň trošičku odpověděla na ty vaše časté otázky a uvidíme se příště. Ahoj!